Ježíš uslyšel, že se jeho posluchači rozhořčují a zeptal se jich, to je vám kamenem úrazu? A co řeknete, až uvidíte, jak vystupují tam, odkud jsem přišel? Mluvil jsem o duchovních skutečnostech, ale vy chápete moje výroky hmotně. Váš rozum na to nestačí, jenom duch vám pomůže, abyste pochopili a získali tak život. Ale někteří mi nevěříte. Ježíš totiž hned poznal, kdo k němu přistupoval s nedůvěrou a kdo ho zradí. Pak dodal, proto jsem vám řekl, že vám ke mně může otevřít cestu jedině Bůh. Tehdy Ježíše opustilo mnoho dosavadních přívrženců. Obrátil se tedy ke svým 12 nejbližším s otázkou, co vy? Chcete mě taky opustit? Šimon Petr odpověděl za všechny, pane, ke komu bychom šli? Tvoje slova pro nás znamenají věčný život. Uvěřili jsme a poznali, že jsi Kristus, Boží syn. Ježíš na to řekl, vás 12 jsem si vyvolil a přece i v jednom z vás je ďábel. Myslel tím Jidáše, syna Šimona Iškariotského. Věděl, že ten ho zradí, třeba že byl jedním z jeho 12 učedníků. Pak Ježíš chodil po Galileji. V Judsku mu ukládali o život. Když se blížily židovské svátky díků vzdání, Ježíšovi bratři naléhali. Jdi do Judska, ať lidé vidí tvoje činy. Neskrývej se v ústraní, ale snaž se prosadit na veřejnosti. Oni ho totiž nechápali. Ježíš jim řekl, půjdu, až přijde můj čas. Vy můžete jít kdykoliv, protože vás lidé nebudou nenávidět tak jako mne. Neradi slyší, když je obvinuji z jejich zlých činů. Jděte klidně sami a já přijdu, až bude vhodná chvíle. Ježíš zůstal v Galileji, ale brzy po odchodu svých bratrů se tajně vydal na cestu. Chtěl totiž dojít do Jeruzaléma nepoznán. O svátcích ho tam lidé hledali a všude se o něm hovořilo. Někteří ho chválili, jiní zase říkali, že plete lidem hlavu. Ale to se jen šeptalo, protože mluvit o něm na veřejnosti bylo nebezpečné. Uprostřed oslav se Ježíš objevil v chrámu a začal kázat. Překvapení židé se divili. Jak to, že se tak vyzná v písmu, když na to nemá školy? Ježíš jim odpověděl. Nepředkládám vám své vlastní názory. Tlumočím jen to, co vám chce sdělit Bůh. Jste-li ochotni plnit Boží vůli, jistě poznáte, že to nejsou má vlastní slova. Kdo přináší světu jen vlastní myšlenky, ten touží po slávě a lidské chvále. Ale ten je upřímný a pravdomluvný, kdo svou řečí oslavuje Boha. Mojžíš vám dal zákon, ale nikdo z vás ho neplní. Jakým právem mne osočujete? Proč mi ukládáte o život? Ty se snad pomátl na rozumu. Co pak tě chce někdo zabít, ozvalo se z davu. Ježíš jim řekl, uzdravil jsem v sobotu nemocného člověka a vyvedlo vás to z míry. Přitom vy sami nepovažujete za porušení, když připadne na sobotu povinnost udělat obřízku. A klidně ji vykonáte. Proč vás tedy tak rozčiluje, že jsem v sobotu vrátil člověku zdraví?
Neulpívejte na povrchu, ale pronikejte k jádru věci. Někteří z jeruzalémských občanů povstali. Je to opravdu ten, kterého chtějí zabít? Veřejně káže v chrámu a oni ho nechají. Že by ho přece uznali za mesiáše? To se nám nezdá. O mesiáši prý nikdo nebude vědět, odkud přišel, ale Ježíšův původ známe. Znáte mne a víte, odkud pocházím, zvolal Ježíš, ale neznáte toho, který mne poslal. Já ho znám dobře a vím, že si zaslouží naši důvěru. On za mnou stojí, neprosazují svou vlastní věc. Chtěli ho zatknout, ale nikdo se k tomu neodhodlal, protože ještě nepřišla chvíle, kdy se to mělo stát. Mnozí z posluchačů v Ježíše uvěřili. Řekli si, Mesiáš by určitě nedělal více zázraků než on. Když se to doneslo farizejům a velekněžím, poslali chrámovou stráž, aby ho zatkla. Ježíš pokračoval. Zůstanu s vámi ještě nějaký čas a pak se vrátím k tomu, který mne poslal. Až odejdu, budete mne marně hledat, ale za mnou se nedostanete. Židé se překvapeně ptali, kam chce odejít, že se za ním nedostaneme? Chce snad jít mezi pohany a učit je? Poslední den svátků, když kněží v průvodu nesli vodu do chrámu, stál tam Ježíš a volal. Kdo má žízeň, pojď se ke mně napít. Písmo říká, že nitro každého, kdo ve mne uvěří, vydá životodárný pramen. Mluvil o Božím duchu, který měl být seslán až po dovršení Ježíšova díla na zemi. Měl ho dostat každý, kdo v Ježíše uvěří. Ze zástupu se ozvaly dohady. To je asi Mesiáš. Někteří však namítali. Ne, to může být na nejvýš jeho předchůdce. Pochází přece z Galileje. A písmo říká, že Mesiáš se narodí v Betlémě a že bude potomkem krále Davida. Nakonec se pohádali. Chrámová stráž se neodvážila Ježíše zatknout.